Tak je tady další krok, ten už probíhal 19. 24. 6., kdy jsme finalizovali tyhle ty texty, upravili jsme to do rodu ženského a mužského, tak aby tam skutečně holčičky to neměly napsané jako pro chlapečka. A přidali jsme tam úvod a závěr toho vysvědčení, které jsme si mezi tím stihli připravit. Úvod jsme měli téměř hodně podobný pro všechny, s možností udělat nějakou variantu pro konkrétní třídu. A pracovalo na tom vedení školy plus učitele. Závěr byl zcela v režii třídních učitelů a dalších vyučujících, kteří se měli shodnout na tom, jaký ten závěr tam bude, ale protože to bylo především z pohledu třídního, tak to měl konečné slovo. Takže tohle to probíhalo, kdy jsme vlastně kopírovali ty texty do nějakého zase textového editoru a když se podíváte, tak tady někde je třeba už hotový zase za první třídu a tady vidíte vždycky, co paní učitelka naházela do nějakého dokumentu a je tam vždycky jméno toho žáka, milý Krištůvku a tak dále, to, co tam má, nakopírované ty výroky z toho dotazníku, jak tě vidí rodiče, maminka Evženie, jak tě pohled třídní učitelky a podpis paní učitelek. A v tom jednom dokumentu byly takhle všechny tyhle ty dokumenty za první třídu. A zase stačilo po té, co to pan učitel nebo paní učitelka řekla, mám to hotové, zkontrolované, nejsou tam, snažili jsme se, aby tam nebyly chyby samozřejmě, což se nedá úplně zabránit, tak poté zase pokyn pro ty, kteří s tím dál pracovali v bakalářích, což byla moje zástupkyně Alena, byl jsem to já, nevím, jestli Alčana možná řekne, kdo jí s tím ještě pomáhal, když jsme vlastně podobně, jako už jsme byli zvyklí z té první až třetí třídě, vyplnit ve formuláři vlastně, že žáci jsou hodnoceni slovně a pak se, kdo to děláte, tak to víte, tak se vám tam nabídne nějaký prostor, kam můžete nakopírovat ten text.